Kolekce je inspirována zahradou, je tvořena slow fashion a recyklací. Oděvy jsou šity z kvalitních materiálů, jako je vlna. Zbytky z tohoto materiálu jsou použity ve tkaných oděvech. Je vlastne inšpirovaná, alebo skôr rieši nejakú problematiku znečistenia vodných tokov, je inšpirovaná žabami, ktoré sú vlastne najcitlivejšou zložkou prírody. Je to spojené v plavkách a vlastne je to vlastne inšpirované nejakými alergiami a vlastne ľudia, ktorí nemôžu sa vystavovať slnku, pokrýva to rôzne časti tela, zrovna riešim tam nejaký dizajn. A to je všetko. Ponožky. Takže moje kolekce je inspirovaná komfortem a to na prvním místě. Já jsem vlastně hledala materiály, které by tenhle účel splňovaly a proto jsem pracovala s bambusem, konopím a lnem. Mým cílem vlastně bylo vytvořit kolekci, ve které se já budu cítit dobře, kolekci, do které se ponořím, zabalím a už ji nikdy nebudu chtít spléci. Má kolekce Ara Lake je inspirovaná satelitními snímky Aralského jezera, a to konkrétně z let 1990, 2000 a 2010, kde vidíme ten jako značný prostě posun. A mimo těchto potisků jsem také používala i síťovinu, která znázorňuje právě tu otázku, co by zbylo, kdyby Aralské jezero nebylo. Místo snímku by byla jen pomyslná zeměpisná síť. Moje kolekce kompost je zhotovená z kompostovatelného materiálu, který je odolný vůči UV, je samorozložitelný a je to také reakce na fast fashion. Při této práci jsem spolupracovala s firmou Playback a využila jsem jejich odpadní materiál a díky této spolupráci vlastně nevznikl žádný odpadní materiál a díky kompostovatelnému materiálu, který se sám rozloží, vzniká tedy takzvaný zero effect